Dámstvo a panstvo, držte si peněženky, Sterak to zase dokázal. Ano, našel jsem další hru. A tahle hra je fakt skvělá. Tahle hra seriózně je nebezpečně dobrá. Já jsem sice hrál jen chvilku, ale já jsem za těch 10 let tady této tvorby se naučil vycotat jako komár tu esenci té hry a poznat, jestli je dobrá nebo ne během extrémně krátkého času. A tady, dámy a pánové, říkám, tahle hra je pecka. Zde budeme opět vyvíjet hry jako u podobných her. Už jsme toho tady měli tolik. Nicméně, tahle hra jde do extrémní hloubky a nejde to jenom, že můžeme vyrábět klasické hry, kde budou různé žánry a podobně, ale můžeme vyrábět třeba placené DLCčka, nebo tak já nevím, jestli placené DLCčka, ale různé addony, můžeme vyrábět MMORPG hry, můžeme i tady toho absolutně moc. Takže dámy a pánové, právě se pohodlně posaďte, protože nás čeká jízda vašich životů. Já doufám. Tak, Company Name, to jsem zkoušel. Stera Soft Klasika. Vybereme si nějaké brutální logo. A že jich tady děje se Lionworks, Eric Games, Unisoft. Oh my god, tady toho je EA. Hej, co to jako má znamenat, to je porušení copyrightu. Tak jo, zvolíme, já si nebudu brát nějakého Naughty Beara, ale půjdeme úplně dolů a půjdeme si najít nějaké vlastní logo, které bude vypadat na kočka. Dobré. Obtížnost medium, nebo... Ne, uklidněte se, dámy a pánové. Začáteční rok, nejstarší, normál, ano, map, ano, number, ano, necháme být. Kde budeme? Budeme z České republiky. V čem budeme dobří? Ve strategiích, samozřejmě. A jdeme na mě. A teďka, to jsem já. Já jsem zase pojmenoval. Já budu Sterak. A jdeme si náhodně vyrolovat Sterak, jak bude vypadat. Celkem v pohodě. Nemáme čas se tady se Sterakem zadržovat. Dobrá. A teďka, co bude dělat Sterak, dámy a pánové? Já budu game designer. Klasicky. Vždycky děláme game design, takže já. Co to mám ale kočku na bradě? To je jako vousy, no dobře, já jsem nic dělal. Takže dáme si game design určitě a to je všechno, víc nepotřebujeme. A teďka perky, teď to bude důležité. Takže, dámy a pánové, já nestrácím motivaci, za B vytvářím perfektní hype na cokoliv, co dělám, za C jsem neunavitelný, za D se učím velmi rychle a za G mám štěstí jako blázen. OK, tutoriál nechcu a zbytek se necháme. To znamená, že necháme to tak, já jsem to ještě nikdy nehrál pořádně do hloubky, tak to necháme tak. A dámy a pánové, jsme tady, jsme přímo zde a teďka začne ta velká strana, kde já to zastavím a pojďme se podívat, co tady máme. K dispozici tady je spousta zón, které my můžeme využít, nicméně samozřejmě začínáme pouze jenom tady, takovéhle bolinko té kanceláříčce, a máme tady Ferrari, které s dovolením prodám a budeme se teda soustředit. V první řadě budeme vyvíjet hry a nelekněte se, bude to celkem síla. Takže v první řadě uděláme novou místnost a tato nová místnost bude takhle velká. Myslím. A nebo uděláme větší. Takhle. Dáme tady dvě řána. 50 tisíc. Bože. Kolik máme? To už moc ne. Už to vidím. To jsem zas přehnal. Proč jsem dělal? Prostě největší místnost v Evropě. Nevadí, nedá se nic dělat. Tak, co dělá kabinet? To jsem fakt přehnal. Budeme ty místnosti dělat menší, OK? Děkuji mnohokrát. Můžeme tady pracovat až ve 4, což je výborné. A když se podíváme, tak aktuálně trendy jsou racing a skateboardy. Jo. A adventure a paintball nikoho nezajímá. No, koukám, zůstalo. Co tady máme dále? Takže, jdeme na tu velkou srandu. Teďka, dámy a pánové, já řeknu Sterakovi. Hej, Sterako, pojď sem. On bude pracovat tady. Je mu zima? Co ti je? Je mu zima normálně. Hej, tak mu tady koupíme nějaké topení, ne? Koupíme mu tady nějaký radiátor. Hej, koupil jsem ti radiátor, přestaň ti být zima. Já ti to přesunu sem, výborně. Co ti to máš teďka za problém, hm? Je to nepohodlné tady pracovat. Ty vole, to je fňukna úplná. Koho jsem to najal? Tak, lepší už to nebude, ale dokonce už si nestěžuje, jsem koupil lampu, dívej se, a vytratili jsme strašně moc peněz. Nevadí, dámy a pánové, skvělou věcí je, že v tento moment můžeme začít, a když se vám, pamatujete si, když ve většině her zvolíte, jako že chcete vyvíjet novou hru, jak vám vyskočí nabídka, chce být tohle, tohle a hotovo. Tady prostě tři vysoké školy budeš potřebovat na to, aby si vyvinul jednu hru. Takže, samozřejmě můžeme dělat engine, update, dělat na to, můžeme udělat free update, můžeme dělat addon, prostě placené DLCčko, MMO, prostě úplně, bože můj, tyhle možnosti, já jsem absolutně v šoku. Tak. Nicméně, vyrobíme si vlastní hru, děje se mobilní hry, arkádové, sequel, remaster, bože, tahle hra jde do hloubky. Takže zvolíme si novou hru a teďka, co budeme teda dělat? Nejdřív se podíváme na to, co máme za žánr. Máme adventuru, hej, tak ale neříkali jste, že adventury jsou teďka absolutně k ničemu. Aha, výborně. OK, tak uděláme v tom případě steampunkovou adventuru, to by mohlo být celkem dobré kombo, protože jako adventura s květinama? Nevím. Tahle hra, počkej, adventura se steampunku. Uděláme to tak, že vždycky vezmeme jméno nějakého placeného suba tady na YouTube, protože já vám fakt moc krát děkuju, že takhle hezky podporujete tenhle YouTube kanál. Co znamená, že vezmeme nějaké random, počkej, tohle je teda adventura steampunk, takže třeba Trackman je díky.
novo parní dobrodružství. Tak, tohle tvoje hra asi bude stát hodně za nic, ale díky za tvoji podporu. Takže jdeme dál. Teďka, jaký engine? Nemám engine. Jaká platforma? Hlavní platforma, my tady máme jednu. Děje se Byte 1 a Fairtech. No nevím, jestli to jsou... OK, no jsme v roce, vole, právě úplně dinosauři běhají venku, takže tady máme 1,6 milionů market share, tady tohle 0,2. Takže jasně, že budeme zvolit tohle, další platformy teda nemáme. Jdeme dál, jaké tady budeme mít features, což znamená, že jakou grafiku, jaké je tohleto. Děláme teda, děláme steampaku, OK, tak by to mělo být kraf... Fyziku nepotřebujeme, hudbu jo? Počkej, to už jsou vybrané věci, aha, jazyky budou anglické, anti-cheat, nepotřebujeme copy protection, no to teďka se tím bude, tady to, tu hru si hlavně, nepotřebuješ copy protection, když si tvoji hru nikdo nebude kupovat, ha. Tak a teďka, dívejte se na to, takže příběh, jasně, v adventuře musí být skvělej, level design, asi moc ne, mission design možná moc ne, hloubka hry, jasně, délka hry, dáme tu hru, že bude trošku těžší, že bude spíše pro větší gamery, a necháme ji zhruba nějak takhle. A teďka, počkej, tak co bude důležité? Technika u adventury asi ne. Zvuky asi jo. Grafika jo. Gameplay horší. Takže můžeme tohle trošku popustit. A uděláme teda, uděláme ji fakt hezky grafickou. A to mělo být ono. Jdeme dál. Podpora klávesnice, jasnačka. Jdeme dál. Pauzování nepotřebuješ u adventury. Tady máme, děje se na to, kosmetické skiny, my pak uděláme mobilní hru a kde budeme prodávat úplně předražené věci, ale to až potom. Tak, to je v pohodě, beru, dámy a pánové, vývoj je tedy hotový. No a můžeme začít, dámy a pánové, Trackmanovo parní dobrodružství, let's go! Samozřejmě během toho, než Terak tady začne vyrábět tady tuhle srandu, tak my postavíme další místnost, která se bude soustředit na research, protože my aktuálně máme dva žánry a to je teda, ne, to je absolutní skandál, takže dáme si research a uděláme tady. Tohle by mělo stačit. Tak, uděláme jim tady nějaké dveřánky. Výborně. No a teďka budeme muset postavit, počkej, workplace v první řadě. Počkej, já potřebuji tady namačkat co nejvíce lidí. Tak, to je ono. A dáme jim tady zase nějaký kabinet. Tak, ať se vám to tady líbí a dostanete i... trash na ty nápady, které budete tady vymýšlet. Ha, ať to máte vymýšlený. Nicméně tohle není všechno, my potřebujeme postavit pár dalších místností, aby se nám to tady absolutně nezbortilo. V první řadě to budou třeba toalety. Rozumíte určitě proč. Takže já tady udělám toalety. Asi mi to tady ale hloupě nevejde. Toalety u garáže, ano prosím, tak to mám rád, své toalety u garáže. Takže hodíme jim tady nějakou tu toaletu, ty toalety jsou nějak podezřelé velké. Ale dáme, ať můžeš koukat ven, když budeš vykonávat svoji potřebu. Následně wash basin, ten dáme teda tady, je to divný, ale tak jako... Je to naše první kancelář, takže nemůžeme čekat zázraky. A potom nějakou odpočíkovou místnost, kterou hodíme hnedka vedle záchodu. Vítečně, a tady jim hodíme sofánek. Tak a šipky. To musí být, protože jsme v garáži. Dobrý, GG, máme zařízeno. Takže v tenhle moment, dámy a pánové, se teda tady vymýšlí, dějte se, a vytváříme. Já nejsem programátor, já nejsem grafik, já jsem teď aktuálně designer. Takže to bude tak jediná věc, kterou tak dokážu udělat nějak dobře. Nicméně, abychom začali nějaké researchovat, tak si najmeme nového employeeho a ten bude research. Oni jsou všichni strašné vaty, ale dobrou zprávou je, že tady tenhle se neunaví. Zvolíme tohle. Ano, najmout. Ty půjdeš sem a budeš researchovat nový žánr. A my potřebujeme, co je teďka dobré teda? Racing a skateboards. Racing, tak pojďme udělat skateboard. 30 tisíc? Jo, tak to bys měl researchovat teda nějaký úplný masterpiece. Dobrou zprávu je, dámy a pánové, že v tento moment Trackmanovo parní dobrodružství pokračuje, vyvíjíme, co to jde. Ještě to samozřejmě bude chviličku trvat, máme tady nějaké bugy a tak dále, ale dělám na tom sám a bude to, no, asi to nebude až takový zázrak. Děje se na to. Aktuální rating od 1 do 20%, no to bude hit a takhle to vypadá. Jejdanánek, to bude skvělá hra, to bude teda velmi dobrá hra. Až z toho mám trošku strach. Hotovo! Máme největší práci hotovou, v tenhle moment jsme v polishing phase. Máme 14 bugů, takže ještě chviličku budeme pokračovat vývoj, aby jsme ty bugy trošku snížili a doladili nějaké věci. Ona jako ta hra fakt nebude až tak moc dobrá, jo. Já jsem s tím připraven, já nevím, jestli vy jste s tím připraveni, ale já budu aktuálně, čím méně bugů tam bude, tím lépe. Nicméně zase, já to asi nebudu možná muset až tak moc dobře opravit, protože jsem tak trošku dřevák, no ale to se nedá nic dělat. Tak aspoň 12. Pojď na tu 12, co? A je mlátí do klávesnice, už neví jak dál. Pojď. Hadouken, no tak to je teda kop. A 12, dobré, stačí.
S tím jsem naprosto OK, což znamená finish development. Dobré, pojďme najít publishera, v ten moment se ještě neumíme publikovat sami, takže musíme najít nějakého, dívej se na to. Tyhle mají... No tak, to bude teda velká sranda. XPčka jsme dostali, dobrá práce. A v tenhle moment, dámy a pánové, Trackmanovo pár dobrodružství. Analýza marketu nám říká, že jsme velké nuly. Získali jsme rating 16, no tak to jsem pohřbil ještě, co vydali jsme. Tak, to bude výborný. A v tenhle moment, 35, to není tak špatné. Moje první hra byla 7 nebo kolik. Počkej, vypadá to, že to je bla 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 bla. Největší, jenom pro hardcore fanoušky tohoto žánru, že ostatní vysmáněte. Dobré, zvuky teda dobré, ale ok, tak to není taková hruza. Já si myslím, že dobré, podíváme se teda na nějaké prodeje. Ne? Tak aspoň jeden, ne? A pozor, prodali jsme 62 kopií! Výborně. Dobrý, když máme hotový, půjdeme teda další žánr, zkusíme skill game, anebo puzzle game. Zkusíme puzzle. Teďka nám tikne další týden toho, co se prodávalo. A teďka mě zajímalo, ale dobré, podívejte se na to. Podívejte se na to. Stalo nás to 25 tisíc a vydělali jsme tisícovku. To bylo strašná hra. Trackmane, jako musíš se trošku více snažit příště. Děkuji velice. Tak, musíme to trošku analyzovat. Dejte se, někteří fanoušci by si přáli, aby Trackman byl trošku více beginner friendly. Dobré. OK. Tenhle koncept teda byl celkem v cajku, seriózně. Nebylo to tak hrozné. Měli bychom trošku zvýšit zvuky. Ale... No, dějte se na to. Sound 30 a grafika 30, takže tam určitě trošku zvýší tuhle srandu. Ale tím gameplayem jsme se hodně trefili. Dobré, já myslím, že v pohodě. Tak jo, pojmenujeme nějaké další zaměstnance. To znamená, že mrkneme se na job market a podíváme se. Já bych strašně rád chtěl programátora. Tenhle je dobrý, pojď. On se bude rychle učit, super. A chtěl bych grafika. Aby jsme to nějakým způsobem dali dohromady, což znamená, že graphic design v pohodě a je se další nějaký šikovný pán. Tak, hnedka jsme tři a dámy a pánové, teďka nejenom, že máme větší tým, ale zároveň, a teďka pozor, jsme vyzkoumali, teda jak dlouho to ještě bude, 61 týdnů bude tohle, v pohodě. Takže racing a skateboards. Tak pojďme udělat teda závodní hru, což znamená vytvořit novou hru a bude to teda, hlavní žánr bude závodní a main topic, takový strach, že budeme dělat závodní hru s ponorkama. No ale tak jako závodní hru s kytkama nemůžu. A nebo steampunk závodní hru. Taky nejdlubejná. Víte co? To je dobrý nápad. Steampunk bude lepší než kytky. Výborně. Děje se na to. Masivní multiplayer online hra. 10 tisíc, 10 milionů. Nemám. Ale brzo budeme mít. Takže další zvolíme nějaké jméno. Já si random scrollnu. Tak tohle je Van Bo Melo Luf Pod Racing. Tak, to je tvoje. Díky moc krát za podporu, pane Damian von Bommel, díky moc. Velký frajer. Takže, engine žádný, hlavní platforma, teda zvolíme opět tu stejnou. Ono to roste, dějte na to, už to má 2 miliony, předtím to mělo jenom 1,6, dobré. Takže, je to závodní steampunková hra, takže příběh ne. Level design jo. 120%, ano prosím. Tak to budeme dělat, gameplay bude skvělej, to bude v pohodě. Na klávesnici a budeme i pauzovat, ano prosím, a tohle necháme být, ať je to hotovo. Takže, nemůže být přes 100%, já jsem chtěl dělat komunismus, evidentně ne. Tak, a jdem, Van Bommelů v podracing, tak pojďte to hezky naprogramovat, ty tady mezi nimi myslí něco nového a budeme sledovat, jak Trackmanovo pární dobrodružství, dámy a pánové, budeme pokračovat. Už začínáme být s penězi na tom velmi bídně, už jsme prošustrovali strašný randál, takže bychom měli se sakra práce soustředit, aby to bylo OK. Ale dívejte se na to, už jsme teďka v 50%. Pozor. Many fans zmiňují grafika. Nelíbí se grafika. OK, dobré, bolí tyto slova, ale OK. Jak to vypadá? Vypadá to dobře, dívejte se na to, tam máme 50, čo to je? Ten gameplay, dobrý, gameplay jsme zvládli. Tak, máme hotovo? Necháme pokračovat ten development, tohle fakt jako už musíme, dámy a pánové, začít něco dělat. Samozřejmě teďka ty přídavky do jednotlivých kapitol kategorií budou mnohem menší. A já si myslím, že to vůbec nevadí, počkáme, však co je? Ale dobrou zprávou je, že já bych chtěl vyladit trošku ty buggy. Ty buggy se... Někteří Trackmanovo was not exciting. Lidi si myslí, že to nebylo exciting? Já si tady myslím, že to bylo velmi exciting. Parní dobrodružství, buďte rádi, že jsem tam nedal ty ponorky. Pojďme to ještě vypolišovat trošku, no, moc to nepřidává, ale to nevadí. Pojďme to dosadit na nulu s těmi buggy, pojďme. Já tam vidím dvojku, já chci vidět nulu. Ještě jeden. Many fans are annoyed. Tak si to nekupujte, když vás to nebaví, ne? Proč mi takhle hejtí? Ah, hotovo. Dobrá. Já myslím, že můžeme jít teda na věc. Finish development. Ano, prosím. Pojďme najít publishera. Máme tady dva. Market síla 40. Tady tenhle má 15.
Adventure. No tak jako se nedá nic dělat. Vezmeme si tohle. Tak, vylevelili jsme si trošičku srandičku, výborně. A pozor, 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 už tady máme jedničky. Dobré, dobré, dobré. Dostali jsme 12, to nevadí, to je v pohodě. A... zvuky byly hrozné, ale ty vole, kdyby jsme ty zvuky udělali líp, tak je to 1000x lepší. Není to špatné. Bych to strašně rád... A, hej, počkej, já bych hrozně rád udělal jednu věc. To znamená, že updates and add-ons, já bych chtěl dát free update na Van Bommelův podracing, já bych hrozně rád zlepšil tady tohle. To znamená, že oni říkali, že ty zvuky byly otřesné, tak pojďme trošku zlepšit zvuky a zvuky. OK? Uděláme update, to bude dobré. By nemělo trvat tak dlouho a mělo by to přidat trošku více na prodejích. Tak, update je teda hotový. Tak, to mě strašně baví tenhle hra, ježišmarja. Já jsem absolutně v šoku, jak mě to baví. Tak a uděláme si nějaký kontrakt. Protože já aktuálně nemám žádné peníze, takže tady zvolíme tady tohle, ať oni dělají kontrakt a budeme teda sledovat, jak to vypadá. První týden 500 za první týden, to vůbec není špatné. To vůbec není špatné. Naopak bych se nebál, dámy a pánové, říct, že to se nám ale celkem velmi povedlo. To je ale dost hustý. Pořád jsme strašně v mínusu, ale už nedřeme o to dno tak strašně moc. Dobrá, kluci, ale tak to vůbec nebylo špatné, děje se na to. Takže ten, tady tohle vypadá teda dobře. V prodeji jsme si vydělali dost peněz a myslím si, že ten update... OK, tak pojďme udělat ještě jeden update. Pojďme udělat další update a co bychom mohli ještě upgradenout? Já bych strašně rád udělal další hudbu. Protože on, jako ono to zvyšuje o 2%, já mám takové tušení, že to jako s tím moc nehne, jo? 2% z 36, to jsou jako fakt malička té čísla, ale pojďme teda udělat nějaké další srandy, co znamená, kde to ještě pokulhá, nebo víš co, uděláme to jinak, zvolíme, já zvolím nový game mode, přidáme a přidáme teda tu hudbu, to znamená, to nás bude stát celkem dost peněz a přidáme novou grafiku, tak pojďme, budeme se o to hezky starat a přiložíme to do japonštiny. Ne, my už jsme to vlastně přeložili do všech jazyků. Tak jo, pojďte to vymyslet a jdeme, necháme to teda běžet a pojďme, já potřebuji, ať to vymyslíte hezky. Ty vole, to je dobrá hra tady tohle, hej, dámy a pánové, uvědomujete si, že jsme úplně na začátku, na naprostém začátku, kdy máme jedno vývojské studio, nemáme žádný motion capture, nemáme vůbec nic? Neskutečný, tak, práce hotová, já teda udělám nějaký další kontrakt zase, ať to máme jen takhle rychle. A budeme teda sledovat další týden, ale, prodává se dobře, pod racing se prodává skutečně dobře. Já jsem z toho úplně nadšen, podívejte se na to. Tenhle moment máme za minulý týden prodáno 1000 kopií, což je dvakrát více tolik než Trackmanovo pární dobrodružství. A pod racing teda, pane Bommel, dobrá práce. Opravdu jo? Tak, uděláme velký update pro tuhle hru. Víte, co se mi na téhle hře líbí úplně nejvíc? Na téhle hře obecně je, že prostě jakmile vydáme hru, tak to tím nekončí ten příběh. Že prostě vydáš hru a pak se o ní staráš. A to teď ale máme, víš, to není žádná online hra. Jsem fakt zvědavý, jak to bude potom vypadat, když budeme mít třeba nějaký online support a tak dále. Je to neuvěřitelně fajn a to je obrovská výhoda oproti ostatním hrám, kde vydání hry je v podstatě konec. Tady mi přijde, že to je v podstatě začátek a že fakt se můžeme soustředit o to, aby jsme z jedné hry udělali obrovský hit, i když se začátku úplně nepovedla. Dámy a pánové, já musím říct, že z téhle hry jsem absolutně nadšen. Zítra se definitivně můžete těšit na další videjko. Já se teda opravdu těším. Mějte se krásně a zatím čus!